Dveří ve škole speciální vlastně probíhá? Náplní otevřených dveří je ukázat vlastně veřejnosti školu, jak tady probíhá výuka, jaký výrobky tady děti vyrábí a co tady vlastně můžeme nabídnout těm dětem, jakou výuku, protože tady jsou dva druhy výuky, jedna individuální třída a druhá skupinová. I my jsme samozřejmě s kamerou využili příležitosti a prošli se zázemím speciální školy. Nahlédli jsme do dílen i učeben a potěšili se výrobky žáků školy. Podle slov ředitelky školy Ivy Vaňátkové je kapacita zařízení 35 žáků, kteří se zde mohou vzdělávat od 6 let věku. Poskytuje komplexní péči dětem mentálně a zdravotně postiženým i s kombinovanými vadami, přičemž cílem je rozvíjení jejich schopností tak, aby se v maximální možné míře zapojili do společenského života. Pokud jste den otevřených dveří v úterý 24. května nestihli a přesto byste rádi školu navštívili a něco se o jejím fungování dozvěděli, můžete si domluvit individuální návštěvu na telefonním čísle či mailu, které již nyní vidíte na svých obrazovkách.